Doposud nepřístupné části květné zahrady v Kroměříži se v sobotu po rekonstrukci otevřely pro veřejnost. Odborníci podle původních plánů obnovili holandskou a pomerančovou zahradu, vstruží rybníky, králičí kopec a takzvanou ptáčnici. Jejich slavnostního otevření se účastnil mimo jiné premiér Bohuslav Sobotka a ministr kultury Daniel Herman. Celý ten projekt byl velmi zaměřen na to, aby jsme nejen obnovili květnou zahradu, ale aby jsme ju v tom obnoveném stavu taky udrželi. Proto jsme budovali v podzámecké zahradě zahradnictví veliké, proto součástí projektu je i nový, úplně nový produkční skleník. Květná zahrada vznikla v letech 1665 až 75, patří k nejvýznamnějším zahradním dílům ve světovém měřítku a v roce 1998 se dočkala zapsání na seznam světového přírodního a kulturního dědictví UNESCO. Na počátku její obnovy stál Národní památkový ústav a Muzeum umění Olomouc. Z jejich společné iniciativy vzniklo Národní centrum zahradní kultury. Program je zafinancovaný částkou téměř 337 milionů korun z integrovaného operačního programu Vracíme památky do života. Projekt má sloužit jako metodické centrum pro obnovu historických zahrad a parků minimálně v České republice. Má zároveň vytvářet edukační, to znamená vzdělávací programy pro nejširší vrstvy obyvatelstva a mimo jiné vedle toho samozřejmě běží i další kontinuální obnova a péče o zdejší historické zahrady. Multioborová organizace, svého druhu jediná minimálně ve střední Evropě, si za svůj cíl vytkla rehabilitaci pojmu zahradní kultura, jak v teoretické, tak praktické rovině. Kromě květné zahrady je jejím úkolem také péče o zahradnictví v podzámecké zahradě a provoz vzdělávacího centra v arcibiskupském zámku.